Vítejte zpátky a dnes je tady speciální video s hosty a jdeme na dobko a jdeme dobývat. Můžete se představit? Tak první bílý anděl. Zdarec, tady Orion Běc a dneska to rozjedeme. A Sikunek, doufám, že to říkám správně, když mě oprav. Sikonku, seš tady? No nevadí, tak on řekne něco, jak bude chtít. Dobře. A dneska teda jdeme rozhodně na dobko. Je už 32, co bychom měli bojovat. No, můžem, no. Jako nevím, jak vy, já už bojuju. Jsme v Hesedu a tady je... Tady mě volá. Jsem mrtvej. To bylo rychle. Tak je to možný, když máš nejlepší equip. No, jsem dostal půjčenej. Z takové ty level 9 půjčenky. Koupil jsi z půjčenky. Jo, jsem dostal. Aha, jako docela pěkný doma. Půjčenky, nebudu Takže, jako, nevím, jak jsi to udělal, mě nejde věci vylepšit ani jako na plus nic. Já si vás zavolám, otevřeme si pevnost, jo? Nevolej mě, já chci zabít kněze. Já se ho debuffnul, what the f? Jaký luck. No jo. Já se normálně debuffnul kněze. Dáčce, na skále nějaká hlídka, na skále, tak ho pak zmastíme. Sadelka budeš ti, tak tě naportím. On nás neslyší, jak to, teď jsme to ještě testovali. Nebo... Divný. A? Teď ještě promluvím. Já vás slyším, ale my jsme tě taky slyšeli. Doslova první, jo, jak jsi no. Promluvil, jak ses připojil, tak jsme tě taky slyšeli. Tak já nevím. Sadelka, budeš ti, tak tě naportím, OK? No, jak se ti bude chtít, tak mě můžeš portit, ale já tady bojuju. Mám tady spoustu no, živých vím, ale... cílů a nebojím se použít ostrou munici. A my se nějak musíme dostat na tu skálu a vymastit ho. Tady nahoře. Dáme si vílu, poletíme tam. Já vás všichni naportím. Dobře. Hele, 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 kamarád. A už letí. Kamarád. Chudák. Tak jo, jdeme to dobít, tu pevnost. Tak jo. Jako... Jako docela lítá dobře, nebudu lhát. Už ne. Aha, Derici. No, tak mě portí, no. Nenaportím tě, jsem ve stunu. Aha. Já jsem myslel, že mě nenaportíš, protože se ti nechce. Naportil bych tě, ale jelikož jsem byl jako být tebou, tak bych si radši dal ten tvůj equip, než ten můj. Jsme si totiž zaměnili equipy, aby se mi to tu vůbec vlezlo, protože já jsem neměl vůbec místo, jak je u mě zvykem, protože mám všude bordel. A byl jsem překvapen, no, co jsem tady dostal vůbec jako za srandy, nebudu lhát. Plášť je můj výjimečně. Kde jsi vlastně, jak jsi to vůbec udělal? Prozrať mi své tajemství. No, tak ten set, co vidíš na... Ano. Ten set, co vidím, tak co? Co? Jsem to udělal. Jsi ho udělal. To, co máš, ne, já jsem vylepšil pouze luky a meče, to je moje práce. Aha. Takže jako ten... Ale... A ten zbytek si koupil, nebo co? Ty boty, helmu, kalhoty, střed. To se všechno koupilo. To jako lidi vylepšujou, jo, takhle. Wow. No však Alex. Alex je tvůj velký fanoušek. Jo. Alex, ani neznáš Alexe? No tak jako, jestli mi nechce teda taky něco vylepšit, protože já jsem v tom úplně levej.
Ale vylepšuješ často, jsem se viděl. Ono je rozdíl vylepšovat a vylepšit něco. Jestli se zdíval jako na ty moje poslední videa, tak jako to předposlední, tak jsem vylepšoval jako skoro hodinu a nedostal jsem se na plus 20, jo? Takže jako jsou rozdíly, jo? Vylepšovat no, neznamená něco vylepšit, to jako pozor. V mém případě se to nevylepšuje tady tyto věci, že můžou nastat. No jo, no. Tak jo, jdeme to dobít, jo. Zkusíme to získat. Já dám klanovky a budeme to zabíjet tady. No můžeš zkusit. Já se budu snažit, to je jediné, co můžu. A dává to docela pěkný damage, jo? Nebudu lhát. No, až tam budou 4 gemy, bude to lepší. No, tak ty máš 28, ne? Ne, já mám úplně stejný look, úplně stejný set, co máš ty, jako zbraně mám úplně to stejný já. No počkej, tak čí je ta 28? No to je moje, já jsem mu počil Sikonkovi. Aha. Protože ten 28 má stejný damage jako 27, kterou máš teďkom ty. Tak jestli budeš ještě mít nějakou další 27, tak mi můžeš prodat, jo. Dobře, dobře. Protože... Když to dáváme, ne, ve čtyřech, dívej, jak se to líp dobývá. Jo, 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 ono to docela jde. Jako já jsem taky docela vyvedený z toho, protože jsem hrozně dlouho nehrál dobko, takže se snažím jako zapamatovat, jak jsem kdysi to hrával. Ale tak jako... Praxe je nejlepší učitel, pokud bych chodil dobka denně, tak jak kdysi se to dělávalo, že jo? Tak by to bylo zas úplně o ničem jiném. Ale tak je to zase takové příjemné si po delší době jako zahrát, zajít si na dobko, že jo? Něco dobít, někoho se pokusit zabít, neříkám zabít, jo? Protože ono samo o sobě je to docela náročné, ale pokusit se to jde, že jo? Nemusíš mít ty moje ametistovky. A tak to nevadí, to takový... Já vím, že ti to moc nevadí, ale jako ty si vylepšíš plus 27 a potom tu běháš s věcma plus 18 dle level 1, no tak... Tak jako nevím, no. Jako věci, co jsem si vylepšil, tak to mám na stínech, jo? Tady jako to na stínovým běžcovi a... Ty hraješ stína, jo? Totiž vlastně... Já mám těch setů víc, že? No to jako vím, že máš víc setů, no. Ale jestli s tím jako fakt hraješ. No, nemám jich teda tolik jako ty, ale mám je a... Takže mám na devítku, ale... No jestli ti to baví za stína, tak to myslím. No stín je zábavný, jako level 9 stín mě baví a... A uvědomil jsem si, že tam mysl je u něj jako k ničemu, ty šperky, že u stína se hodí odolka, tam, protože stejně jak máš vlastně. Tam jsou procentuální, to... no. No jo, přesně tak, to je procentuální, takže je to tak, no. Tak, když tak Orioni, pojďte ke mně, já dám klanovku. Klanovku poprvé za tuto dobku, vždycky dávám častěji. Já jsem teoreticky taky Orion, akorát jsem nenažraný, tak mám vlastní klan. Pořádku, to je... Derek je tady nějaký asi. Jo, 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 oni no, se snaží, určitě. No. To oni tak dělají. No, oni se snaží. Oni se snaží. Tak snažit se můžu. Já najdu kněze a dám mu debuff, jo, musíme najít kněze a dát mu debuff, to přece milujeme. Buffy. Buffy jsou dole. Jo, dal z Buffy? Super. No, ale palcový. Jo, palec, ten je vždycky narvaný, no, palec. Tak ten si zaslouží dostat. Jako už nemá Buffy, no. Bohužel. To smutný. Asi nebude mít z toho moc velkou radost. A já si mě na něj dám Aaron tady, luka. Aaron má Buffy a už je nemá. Aaron nemá Buffy. Tak jestli někdo říká, že level 9 misují jako debuffy, jo, tak pěkně kecá, protože teďkom... Já se Sarylem jsme dali dva debuffy a povedlo se to. No počkej, já jsi mrtvej. Jako občas mysneme, ale teď Aaron a Palec dostali debuff a povedlo se to.
Je to, to tak, no. A jinak teďkom Orioni teďkom začínají nově hrát i na Paldronu. Dneska mají svoje první svůj no, pre, to by, svoje to by premiéry. Mě právě zajímalo, jestli se ten server jako oplatí hrát. No, musíš asi koupit MKčka leda, tak. Ne, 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 mě, se, mě zajímá, jestli tam hraje, hrajou vůbec lidi, jo. Jestli si nezaložíš no, jako sety. Tak 40 deriků a... na dobko. A valíku je tam fakt o dost míň. Mně přijde, zlíbí, že právě jak jsem se díval jako po městě, tak mi to přišlo, že tam nebyl vůbec nikdo. Že to bylo tak trošku mrtvější no, no. Než Xadra, to už je co říct, jo. Co tam takový, takový středověk, mě to vždycky připomíná středověk. No, jako... Takže takový ty podmínky jsou fakt bojový. Hele, dívejte no, jo, počkej, bojový po podmínky, ale jestli tam někdo je? O, občas někdo. Zatím běhejte po Ardiru, já vás jo, trošku jo. Zneužiju. Tady jsou nějaké živé terče. Máme tady svůj živý terč, pojďte. Oh. Perovka, 4-1. On se odportil? Jop. Se nebude hrát 4-1, to dá rozum. Ale za chvíli tady přijde a bude to 50 budou... na 4. Takže ne, se nemusíš vůbec bát, že bys jako nezabojoval. Už se portoval někdo. Takže... Jo, tak já tady počkám. Takže si dávajte pozor. God damn it. Já to nemám v ruce. On si dal nevidímku, aha. Teď to bude 1 vs 1, OK. Vy si zatím otvíříte pevnost, já si tady tak budu chodit, co má tam. Jako ten dymič je pěkný, jo. Když to porovnám s tím lukem plus 0. Wait, what? Takže? A když to porovnám s tím lukem plus 0. Tak zhruba o takových, no záleží jak kdy. Zhruba takových 400 damage navíc, je to pěkné, jo. Je to fakt pěkné. Na druhou stranu, jako cenově ten luk musel být docela mastný, zase. Jo, a na to asi... Tak já jsem si ho nechal vyrobit, no. Jako, na tak to jako... asi bych teď fakt jako neměl, no, když ani pořádně se neúčastním nějakého vydělávacího procesu. A jediné věci... Žádný osiráky, nic, jo. Co? Žádný ne, nic. Teď, já jsem teď se zkouškama prostě, no, bylo to terno, takže jsem se neúčastnil ničeho. A v některých předmětech jsem byl vůbec rád, že jsem to zandal, že jo, takže bylo to krušné. Hele, kde máš buffy? Ty máš buffy, ale. Pane, ale. Jak utíká bez těch buffů, to je top. On si myslel, že jo, všichni kryjou, že jo? Ale jo, jak nemá buffy, tak jako pořád jako dostává docela pecky, no. 2,8k, to je krásné. Já počkám, až mi zase naportí, protože jsem zhnilý. Takže. To je sranda. Takže my půjdeme... Počkej, tady teď máme svátost. Musíme zase tu svátost, tam máme draka. Já vás jo, to naportím. Nenápadně, jako bysme tam mohli, že jo? Nebo máme tam draka, ne? Ve svátosti. Jo, je tam drak, super. No, si vás naportím. A blbě je to, že už od začátku máme málo životu, když se portujeme. To je docela nevýhoda, jo, tak ale... jako... Jsi devítka, co chceš? Už. O nás bijou, no, bohužel, takže blbý zas. Hahaha.
Tak musíme najít toho hráče Ten tady, stín ale mě nemám. čapnul. Ten stín si mě odchyt. Je to škoda. Tak máme zatím jednu pevnost, level 9 dobili jednu pevnost zatím. No, ježišmarja, to je... To je zatím víc jsme než... dobili 20%. Zatím jsme dobili 20% pevnosti, co Valoria dneska dobil. To To je není víc než špatný. jako kdysi se dobývalo. Kdysi ty pevnosti byly jako na dlouhou dobu třeba pevné, že jo? Si každý klan to bránil a bylo to skoro nereálné. Zkusíme tu další pevnost, která je dole, aby měl být taky drak nebo něco. Zážit, na co se ti chce jet. No, nesmí nás o nás derici vědět. To se nestane, oni to A budou už zase bijou. hlídkovat. Oni to budou Už zase o nás hlídkovat. bijou, škoda, škoda. On je tam na tom kopečku, Palec. no. On je tam na tom Tak toho na kopečku, kopečku vždycky takže zbíráme. on jim to zahlásí. No, my tomu na kopečku, my mu dáme do kopečku. Já se tam portnu a naportnu vás. No jo, jenomže když se tam portneš, tak pořád i když zabiješ toho na kopečku, tak jako budou vědět, když jsme ho zabili, takže tam asi jdem, že? Pořád toho na kopečku. A tak to je nejlepší job, že jo? Nikdo na tebe není nasraný, ty si sedíš na kopečku, hlásíš jenom věci a všichni jsou happy. Jo, to je level 10, tak to se můžeme prostřídat. To mě nestalo vás ani portit asi. To skoro odletěl, no? Skoro odletěl. My jsme takový docela taky lumpové, my devítky tady koukám. No už ne, nebude ani nikdo trošku. No už nikdo žalovat nebude. No jako docela jsou dole na sraní, jako já je vidím, jak tam jezdí. Až to nevadí, aspoň mají mezi tím časti ostatní naši. Kolik jich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Co? Docela no, dost? Koukám, koukám. Si myslím, že asi mají to nezvládne. No. Rádi by nás chtěli, no. Akorát o nás ví, takže je to trošku o ničem, že? Teď jim to tam napíš. No pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Proč tu šel kněz? Si, on, kněz jde páchat sebevraždu nebo co? Jako dobrovolně. Neba. Jo. Oni utekli? Asi jo. Kde dole? Auč. Můžeš mě portnout. Aha, umřeli jsme. Tak nic. Tak už mě nemůžeš portnout. Je nezajímá mě kde. No tak si pak nestěžuj, lol. Jo, lol. První chce psát něco a pak ho to nezajímá. Je to tak. My jsme všude. Upřímně. My jsme úplně všude. Já ne. Já nejsem. Ach jo jo. Myslím, že příliš hrotí to bylo. No, myslím, že to moc řeší, no, je to právě. Je tady zibírek. Ale zibírek je tady. To je rybízek, ne? Já mu říkám zibírek, nebo je to rybíz? Ale my jsme ve vší početnosti, početná skupinka, tak budeme... Aha, palec je tady. Ale tak oni aspoň mají čas dobývat, že jo, když my jsme tady a to. Zibír, ne rybíz. No ale velké má R a čte se to obráceně, ne? Že by to měl tak chytře udělaný. Já mu říkám zibír. Já mu říkám rybíc. Jo, rybíc. Tak zkusme asi, dívej, svátost. No oni si to docela hlídají, ty TTčko, oni jsou šikovní tady v tomto. Ale my musíme dát nějakou chybu.
která prostě je. Někde musí být nějaká chyba. Zkusíme ztracenku. Je, tady zatím prázdno. Naportím si vás. Připravte se, je tu boss. Musíme ho získat co nejrychleji. Zkuste dát debuff. Máme velký damage, to můžeme... Jo, debuffnu se mu. Dám klanovku. Máme damage, jenomže pokud začneme do něj mlátit hned, jak se portnem, tak máme malé životy, že jo, takže... Ono by bylo vždycky dobré se portnout a začít trošičku později, ať se nám aspoň trošku to regeneruje, že jo. Protože on dává taky nějaký damage. A bylo by škoda, to, aby jsme umřeli ještě na něm, že jo. Mhm. Tak se snažte léčit, jo, skupinu, jak to půjde. Se vylečte, lol. Vylečte se, jako, a? Takže. Škoda, tu není Karin, ona se těšila, že dneska dojde na dobku, když se dozvěděla, že tady bude Sariel, tak chtěla jít na dobku o dost dřív. Ale musí se učit, takže jí to nevyšlo. A Derek. A tak jako zabili? Přeměnili jsme to na draka, to je úspěch, jako poloviční, jo. Aspoň něco, I guess. Můžeme čekat. Jako co chceš čekat od levelu 9? No tak dobití pevnosti, aspoň. Ztracenku, jo. Tak to jsme se hláli na plné úrovni. Co se ještě dobývá tady? Oni dobývají, no. My tak jako tak běháme, protože nás to jako tak baví, no. Je to tak. Dřevo je dobitý, už tady kamo asi. A my máme ztracenku. Ztracenka to je náš cíl, že by? Nejich tam moc. Ne, není. Není to náš cíl. Není, že by? Krysy, to tady kryt. Oni se odportili, to znamená, že někde bude... No počkat, ale viděli tě, ne? Ne, jsem tady. Oni tě neviděli. Já už nemám porťáky. Ne, nemám. Nemáš porty? Nemám porťák. Chceš je? Naportíš ho. Chceš porty? Sikulka, naportíš prosím tě. Jo, tak jestli jich máš milion, tak jo. Jo, děkuji. Jo, já jsem ti je měl předat a já jsem na to zapomněl, že jo. Tak se připomeň, že jo, po dobku. Je tady jsi... Jsme tu všetci? Ne, jsem tu dosmluvil. Není, tyjo, si konek už by mohl mluvit, on vůbec nemluví. Ježíš, nech ho. Je, tak kdo tady je? Tomášek tady ještě není. Ale my jsme ho slyšeli na začátku. Tak kdyby... Jo. Tady je mrtvý Derek, nebo to je jenom, jo, on hlídá, aha, tak to zkusíme třeba... To jsme mrtví. Třeba nenápadně si toho nevšimli. Jestli hlídá, no už se odportil, tak jako... Trošku končíme, no. Třeba si toho nevšimne. Hele. Aha. Tak ho zabijem, aspoň. To nevím, jestli se nám povede. Musíte mu dát deba a... Já až budu moc, tak mu dám deba. Hele, klidní hormon. Jo, klidní, jo, klidní, tak. Už se uklidnil, tak. Tak se nám to líbí. Ten je klidný jak nikdy. To chybí, Tomášek. To tak naprv, že nemají ten mikrák teďkom. Já nemůžu říct, že tady chybí, jo. Tak kde jste? Ten je úplně zoufalý z toho. Chudák. Jo no, devítky se tady dobývají a umírají. Devítky tady dělají, vole, bordel sami. Jsme mrtví. Jej, devítky jsou prostě samostatná jednotka, jako. Jo, tak jestli nadává na ně, že jsou v keteru, tak to upřímně, jako... To bohužel tak u nich bývá, no, že oni... No večkej, já nejsem v keteru. No tak my ne, ale jako ostatní víš, oni mají 140, umřou třikrát a pak už nejdou. Tak já teď tady nevím, na koho je Salty, sorry. No prostě někteří Valoriani tady na X-hadře umřou dvakrát a už nejdou. Nebo třikrát, já nevím, jestli hrajou na poměr nebo na co, ale řeknou si, to nemá cenu a přitom to cenu má. A když jim to vadí, tak mají hrát za devítky, tak že jo? Tak zkus u toho mikráku, jak je tam na tom Discordu, tak to poklikat, tam je výběr zařízení, nebo co si, jestli se to vzpamatuje.
Je to taky občas blbné. Já bral jsem to, že je to jenom jako u mě. Třeba. Protože třeba tady anděl jako nemusel dělat nic, a jdem tupé v pohodě, nevím proč. A já mám třeba taky občas. A tak já mám problémy s hodně věcma, upřímně. Když jako při minulém natáčení jsem to musel crashnout jako tu Camtasia 4x, aby začala vůbec něco dělat. Jinak bych jako fyzicky fakt přišel jako o 4 záznamy, kdybych to neudělal, tak to přijde docela smutné. Ne? Když by normálně jako dělat nemělo, že jo. A 4 za sebou jsem nikdy neměl. To bylo poprvé. A tak všechno jednou poprvé, I guess. Takže. Můžeme jít ještě to, ještě ten Ardyr třeba zkusit, co já vím. Ardyr, pojďte Ardyr a dálí pán Bíček, tak aha, tady se dobývá. Svátost, ne, se dá dobít. Tak co jde to dá? Tak zkusíme. Tak bubrem, svátost tu jsou, no ale zkusit to můžeme. Co za to dáme? Umřem. No a co? Lol. Tak no bude mrtvý. Orioni, buďte u mě, dám klanovku. Tak střelejte do něj. Já taky tu klanovku cítím. Sice jenom jako morální podporu, ale jako jsem díky do toho docela živý, jak tam svítí ty světýlka, nebudu lhát. Zkuste to. Oni mu dali bublu. Hm? Jaj. Tak to je trošku dick move. To bylo teda docela smutný, mohlo to být naše. Hmm. Máme ještě 2 minuty, musíme vymyslet. Chvilka a měli bysme to. No, je to tak. Tak to chce nějakou fintu. To chce jít zezadu nějak, nebo nějak to vymyslet. Savio tam má duel, aha. No, já jsem jednou získal body, no, tak. Jenom získal body, jako si zabil. Nevím, nějakýho kněze. Nějakýho kněze. Tak já střílím. Střílím. To jako v Americe, taky se střílíš a neptáš se na jméno. Jo. Střílíš a ptáš. Chudák. No, dáme tomu šanci ještě. Portím vás, dáme tomu šanci. Dáme tomu šanci, nejistě, že jo. Zkusíme to, no. Debuff nevyšel. Sterblich, no tak to jsme mrtví. Ach jo. To krásně nás volá. Ježišmarja, zkusili jsme to, máš jednu pevnost, tak jako... Ne, neslyšíme. Tak nevadí, tak no, příště. Takže tak, no. Tak jak bychom to řešili, tak jako o to, aha, pomerančík je tady, musíme ho nabrat do toho, můžu nabrat do hovoru, pomerančka, jak to udělám? No, jako končíme doslova, končí dobku, takže to jsi vzpomněl brzo. No, to jo, ale... Jak já ji udělám? Jak ji tady sluka napojím? A potom, když budeš chtít volat s někým, tak nahoře je taková ikonka osoby s pluskem, tak tam přidáš, koho máš v přátelích a rozšíříš hovor. Co velení já naberu? S ikonku velení. A je konec dobka, že? Ano, teď jsem to říkal. No, je to tak, no. Ona je tady, pomerančka, aha. Já si vypůjčil equip, víš? Jo, tak. Aha. Tak to budeš potřebovat asi zpátky. No počkej, ty budeš chtít i ten equip, co mám já teď zpátky, co? Co říkáš? Vlastně, no. Mně se líbí ten růžovej, víš, jako růžovej na level 1 je lepší. Jako nevím, no, jako mně se ten růžovej taky docela líbí, ametistovej. Uhorně, no. Za ně budeš asi hodně, za ten ametistovej, no. To. Jako,
Možná bych ho vyměnil za ten Bluestormový tu. Asi byste nějaký doplatek si myslel. Si píš? Doplatek. No tak jako... Jako střílí to hezky, ale je to růžový, jako myslím si, že ne, ale... To na prd, že? Jak to nemá růžovo, tak je to blbé, to je pravda. To je vadný, jak to nemá růžovo. No. No každý dobu jsme zakončili tím, že jsme málem teda dobili svátost. Byl tam drak. Ale můžeme jako ještě dát duely, jestli se ti chce. No jasně, že dáme duely, ale málem jsme to jako dali. Ježišmarja, máš jeden, co bys ještě nechtěl. V levelu 9 se doslova neočekává nic, protože jsou to doslova levely 9. Co chceš od nejnižšího hráče levelově na dobku? Jo, no, a tak prostě máme dneska aspoň jednu pevnost, ale málem byla, málem byly dvě, ta svátost tam byla malinká ta čurinka. Starý holku, uznej sám, že tam bylo málo. Jako málo životu ten drak měl. Už no jako, jo, ale musíš jako brát výsledek, že jo? Či město přetočte zpátky na sledovatele a obdivovatele Sarielka. Bylo tam asi 40k HP, no. Takže fakt, tak 20 vteřin malý bylo. Možná míň 15. A fakt bychom to měli, no. Ale tak jako musíš to brát jinak, no. Máš jednu pevnost a celkem to šlo. Já ti to tak ho připojíme, když ty mi jméno připojíš, nebo ne, ona by tě ráda slyšela. Ona by tě velice ráda poznala, Karin říkala. Aha. Mhm, tebe no. No, tak... Tady u tebe. Okej. Okay. A ona se jmenuje... Počkej. No počkej, to ne... napiš mi to na Discordu, jaký má Discord. To bych si přál napsat. Aha. Jak to udělám? Jak ho okopíruju, jak to tam dám? Tak ty musíš vidět, jaký má nickname. A nebo můžeš pozvat jako přímo ten do chatu. Tu osobu. Jak já ji udělám? Jak já ji udělám? Já přemýšlím, jak ji prostě, jak to udělat. To netuším. A ona je offline. No já jsem taky offline. Haló? Jej, konečně. Někdo se k nám připojil? Haló, to je ona, víš, ta Karin. Dobře. Aha, ona mi volá. Akorát to zvedneš její hovor, ty musíš přidat do hovoru, že jo? To udělám, moment. Přidat, jako? Je to nahoře. A teď jsme Siku naslyšeli. Teď jsme tě slyšeli. No. On tu dává smutné smajlíky. Tady máme asi, už ti přidávám. Karin. Ahoj, Karin. Ahoj. Čauky. Ahoj. Tak Sariel chce dostat klepec, tak dostane klepec. Teď uvidíš, jak tě porazí. Jsem růžový. Nechceš si dát normální equip? Jak normální equip? No ten tvůj, ať to máš vyrovnané. Co? Jak mám? Ty si myslíš, že tě neporazí, když máš ten equip? Haha. Tak ty mi doslova půjčíš svůj nejsilnější equip a... A ne, jsem žádná lopata, a potom vidíš, čekáš, že budeš kurňa vyhrávat, jak? Aj. Tak já si obleču ty plus, tady, no. Ale, no. Ať tě tady nediskriminuju. Já budu muset říct Karin Mavicovi, ať mi dá ten set navarat, co má on.
protože on má lepší věci na vara a na dobka vůbec nechodí, takže... Já totiž sarielku jsem půjčil... Co pak si půjčil? A... No dvakrát equip vara mám, no vlastně třikrát, čtyřikrát, no. Jsi hrozný magnát, ty máš tolik věcí, že ty to prostě rozdáváš lidem a děláš ty vole národní odboj s toho. Já dělám normálně půjčky, víš, já no. Totiž, já to mám jako na splátky, tady Karin mi vlastně slíbila něco, že jo, za equip, no. No, kofolu, že mě pozná na kofolu, prej, no. Ano, ano. Tak to se vyplatí. Tak. Tak je to, musíš to brát jinak, jako věci jsou virtuální, ale kofola je děsně reálná. Takže my se uvidíme, já půjdu do Prahy 22. Jinak mimochodem hráči, já vás tady tímto videem chci pozvat na bootcamp Král ženských srdcí, který se koná 25. až 27. 6. A bude to v Olomouci, ne, v Praze. Sarielku bude to v Praze a bude to bootcamp, jak komunikovat se ženou a jak se starat o sebe a jak žít. A nebo jak vyhrávat. Jak žít, no tak to poslední bych potřeboval. To je docela jako důležitý, to zní dobře. A když začne Karin, tam možná bude jako asistentka, když teda mě pozve na tu kofolu, tak je tam vezmu, ale bez té kofoly to bude marný. Jako, dívej, když mě nepozve na kofolu, tak je to hol blbý, no. Jako, přijdeš o kofolu, to je docela big, když jsi. Pomerančku, vidíš to? Jaký mám růžový oblečení, dívej. Je, to je hezký. Že jo, mi dal sady, jo. No, on mi to dal za tvoje, víš? Půjčil. Půjčil. Aha. Ale sluší ti to. Prý půjčil, já jsem si to chtěl nechat. No tak jako nevím, no, jako ten růžový je dost dobrý. Tak třeba když s ním taky půjdeš na kofolu. Jako to zní docela lákavě, nebudu lhát. Jako já půjdu se Sarielkem na kofolu. Jo. No. Jo, no, jo, tyjo, to jsou samolepší nabídky. Takže teď budu muset ještě z Prahy na druhou stranu České republiky. No, jo, dobrá. Přesně. S tím ta kofola docela prodraží. To asi ano. A tak dát si kofolu s Sarielem, kdo by nechtěl, že? Jako, doufám, že si na tu kofolu nebudeš muset brát jako úvěr. Kofola na splat. Minimálně půjčku, ale. Takovou tu japonskou budu muset, no. Ta japonská, jinak to nepůjde. Jo, tak ty se ještě bufuješ, jo? Přeci tě nenechám vyhrát. Máš stejný dýmík jak já, a stejný look jak já a myslíš si, chacha, no počkej. Máš to stejný equip? No já mám růžovej. No ale jako jinak je stejně silný. No jako ne. Jo. Já mám plus nuly. Teď na sobě. Tak protože ty máš doslova 18. Tak jako kdybych tady lítal s 28 brněním, tak je to trošku nefér, nebudu lhát. No a co, jako pohoda. Myslel to. Na to já nehraju. Na nějaký nefér, fér. Pic, ho, ber ho. Tohle bylo těsné. Cože? Ty jsi vytáhl ten luk, jo? A ještě ti mísnul. No tak jako... To bylo docela trapné, jako jsem mísnul, no. Jako já nevím jak ty, ale tady přímo vidíš na tom, že ten Blue Storm není zas tak silný, jo. Jako doslova si prohrál s lukem plus 27 proti plus 0, jo. Takže ty Blue Stormy nejsou zas tak dobrý.
Tak, tak jsem z toho velice opatrný. Tak ty tam máš tu kuš, ne? Tu tyrkicovou ametistovou. No, máš ji tam, vidíš to? Level 1, to jsou jako dády, jo. Tak můžeš zkusit. Tak můžu, no. Tak aspoň to budeš mít sladěný barevně. A počkejte, ten Equip Orion Věc, ne, to není ten Equip Orion Věc. Je to potrestání? Jestli to myslíš. No tak jo, ale ametistu, ale nemáš BS-ku. Ne, to nemám. A ten furt máš. Co mám? Ten BS-kový? No ten Orion. Jo, ale mám, no. No starý Orion. Ty jsi poctivý hráč, poctivý památka. Ano, památka. No, počkej. Dneska musím... Jak počkej? Můžu něco říct. Počkej, to je jak holka, ty já si sednu, to je jak s ženskou, asi sednu. To je složitý tady. Jak s holkou, tak ty tady jinak děláš, kempy, jak zacházet s holkama, tak ty bys měl být právě expert, ne? Tak neměla by to být tvoje nejlepší parketa. Tady. No. A ty říkáš, že to je prý náročný. Tak nevím, ale... S tebou fakt náročně se sednu na zem a budu tady čekat. Pomerančkem. Která mi dluží kofolu teda jako. Ode dneška. No, dluží kofolu. Bude, neboj. No, já počítám. Však uvidíme se v Praze. Jo. Já tam chci nahnat svoje bratry, víš, aby se to... Na tu kofolu nebo co? To bude, co se prodraží teda ještě ta kofola. Tak takhle to tak myslel. No jo, pozve celý Orion klan na kofolu, no jo, tak to potom jo. Tak tam se ta cena vyšplhá. No to se hodně prodraží. Tak půjdu do tebe zkuší. S růžovou. OK, no. Tak měl jsi. Jo, to není škaredý ekvip. To, co jsi zdal. No, to je záložní. Jo, to není špatný. No, je taky na level 1. A to máš to? To máš nějakou šavli, nebo co to máš? Ne, to je jenom tupá oboručka. A luk plus 18 bez magie, aha. No, ty jsi vždycky měl mezery v těch magiích, to je pravda. Jako, aha. Jako ta magie na tom luku je jako opravdu dechberoucí. Vždycky jsme takové mezery v tomto. No jo, no. Tak si jde duel to s pomerančkou, ona hrozně ona fakt velice ráda bojuje, pomerančka. Jo. Je, to ne, já nemůžu. Pro. Já nechci bojovat proti tak slavnému youtuberovi. Jež. Slavnej teda nevím. Youtuber jako takový na ani ne půl uvazku. Jako můžu YouTube. To zkusit. Ale proti Lukostřelcovi jsem se ještě duel nedávala, myslím. No to přijepíš proti Sarilovi, já jsem růžový, já se sednu budu koukat na vás. Zkusím, no. No zkus teda. Jestli ho porazím, tak se omlouvám. Ne, jestli ho porazíš, tak mě zveš na kofolu a pak ti pozvu na kofolu já. Na to, že jsi ho porazila. A jestli vyhraju já, tak jako si zamlouvám taky jednu kofolu. Dobře, tak musíš přijet. Jo, pojedeš taky na ten bootcamp. Vidíš to, můžeš přijet jako klient. To ještě nevím teda. Já budu mít asi ještě docela nabitý program, ale co já vím. Uvidí se ještě, jak to bude. Budu ti dávat vědět, jak to tam vypadá, protože já vlastně tentokrát budu dělat i přednášku, takže se na to těším. Tam budu přednášet. To bude něco. Hej, ale ten bere. No ten bere, ale. Jo, ten bere. Jo, ten bere, ale. Yes, jedna frýkov. Marný s tebou. Sarieli, prej bereš, no. Tak jako ten damage. Tak jako, když se jedná o kofolu, tak se snažím. Jako kdyby to byl jenom přátelský duel, tak jako si řeknu, no tak.
tak nic, no. A jako o kofolu, tak to je real deal. Tak dlužím Sarylovi kofolu, no, tak jsem asi už prodě, jako už asi se nedoplatím. Jako ne, no. Budou tě muset povýšit v práci, abys na to měl výplatu. No, to se nedoplatím, to mě zrujnuje, to já budu muset asi něco, to budu muset vzít další práci, asi s takovou. No já jsem se snažil a jediný equip, co jsem teda udělal si vlastnoručně, tak byl vlastně tady tento, no. Tak, ten žlutej? Jo, tento jo. Ale... To jsem se fakt jako snažil. Ale to jsem se snažil a oproti jako vám ostatním tak docela málo, tak vidím, no. Ty máš kuš plus 24, no super, pěkný. No, a luk jako, 24, no dítě. Jako 24 a... oproti 28, to, co máš ty, je jako nic. Ale dít máš pěkný luk. Máš pěkný, se mi líbí. Na pořád hraju s plus nulama. Tak to bys nebyl ty, kdyby jsi s tím nehrál. Kdy budeš ti teda vrátit ty věci, ať ti na to nezapomenem. No my za chvilku jdeme na Paldron, protože vlastně... To je takhle, vyjdete nás... bojovat ještě někde jinde, jo? No, včera si nás odchytli jisté... té bytosti, které si přáli, že bychom hráli na Paldronu. Pomerančka, já, Sikonek a Tomáček jsme řekli ano. Au, umřel jsem. Dali nám tam 60 goldů. Jo, takhle, úplatky! Ano! A dneska, když jsem tam byl, tak za 20 zlatých si tam koupíš luk plus 24, jo. Za 20 zlatých. Za... děláš si srandu. Jak? Tak to je dobré, no. Tak já jsem teda ty jsi dal pomerančkovi 10 zlatých, ty konkovi. To je super. Ale... Máme se na to těšit, máme šperky, máme level 9, máme samozřejmě na Poldronu. Ještě musíme vytvořit. My jedeme level 9. Ten už máme, pomere. Už máte, jo, tak paráda. Jo. Ještě nám chybí jenom znak a... A no, věci ještě. Mít věci. Kam jde? Co, kam zmizdel? Kam zmizdel? No já se jdu znevýhodnit, ať... Ať teda hraju s něčím, co aspoň umím míň, protože to je potom nefér. On má můj set, víš jak, a teď se odportil. Ne, asi nenápadně jsem se ztratil s tvýma věcma. Moje věci nyní. Natáčí si to. Jak jdeš, ale proč je proti mně, máš i proti pomerančkovi, a tak OK. Já proti němu nemám šanci. Já s magem neumím. Tak já taky nedělám. Tak já se taky mohu dojít za mága. Level 9, mám mága. A já jsem slibil, že dneska jdu na dobku a že jim to předvedeme, jak se to dělá, jak bojujou 9. Sérielku, toto je poslední duel, já pak musím jít na to, na ten Paldron, já jsem jim to slibil. Jo, tak já... Já taky půjdu na Paldron. Tak já už vás pustím tedy. Pomerančku. Pustíš nás, tak se rozloučíme s diváky, nebo se s nima rozloučíme. A když chceš teda ten set? No, nechci ho. Nekecám, no jasně, že ho chci. Však dáš mi ho teď? Jo. Já se bojím, víš, jako, chápeš. No jako je to Blue Storm, takže jako není zase tak OP, jo. Jak to má prostě pětku efekt, tak je to naprd, no já vím, no ale... Jako pořád ho můžeš přebarvit na True Colors. Na průkovou, nemůžu? No můžeš. No počkej, takže ty máš víc místa, takže první předávám já tobě, ne? Tak ty máš místo. Jo. No. Mám, no, 7 kusů, 7, 8, 10. 10 máš míst. Ano, 10. Ten 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dneska jdu na noční pomerančku. Jsou to všechny tvoje věci, jo? Nezapomněl jsem. No, já myslím, že jsou moje ty věci, doufám no, teda. Jako vím, že jsou to tvoje věci, ale jestli jsem na něco nezapomněl, zkontroluj si to. Doufám, že jsou to mé věci, ale jako doufám. No a to je všechno, tak díky.
No to je všechno, tak teď ti to říkám, že si myslím, že jsou všechny, co se jenej podívej. Počkej, mám boty, jo, mám boty, máš, mám, no tak děkuju, děkuju, Sarielku. No, nemáš boty, já už máš. Já ti vrátím teda, ten tvůj equip teda. Ano, děkuji, děkuji. Ten tvůj růžovoučký. Ano. Ještě ti dám jednu ručku takovou, zapomněl, zapomněli jsme, nechtěně. Jo, nechtěně. Jsem zalíbila ten růžový tesak, tyhle. Nechtěně jsem zapomněl. A pomeračku dneska si nám chyběla na dobku, protože vlastně my jsme dobili jednu pevnost. No. Oh, tak gratuluji. Ale kdybys tam byla s náma, tak tu pevnost dobijeme raz, protože my jsme dobili svátost. A tam už byl drak a chyběla mu malinkatá čurinka života, jo. Prostě malinkatá čurinka a... No, to bych dobila já. A bylo by to naše. Jasně. No, tam dala ty, tak bychom dali ničitele, že? No, to je jasný. No, tam stačilo fakt málo HPček, no. Ale víš co, no, skočili tam TTčka a bylo vymalováno. No nic, tak jo. Tak já se teda s hráči, vody s diváky, hezky rozloučím. A děkuju Sarieli za natáčení a za toto dobko a věřím, že se brzo zase uvidíme, Sarieli. Já doufám taky. Tak ahoj. Tak se všichni mějte. A čau. Ahoj diváci. Mějte se hezky. Mějte se.